Kdo máte zájem, nemají to, že byte vstupy, kdyby si zajiští dá práci za lidco, bude zároveň vržit další parádní dny, další parádní let. Je to tady bude 10.1 velká Maximum na trakci Mega Rips Calypso, tak jdeme na to, letíme, je Maximum. Ruce nahoru. Super pádí, zrychle rádi, ta série jenom pro vás. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jedem, super jízda.